Čau lidi, tady Porte, já zítám u dalšího videa, tentokrát je o další díl z minihry Gold Rush a je tady se mnou Ani Oli. Ahoj. A opět si tady zahrajeme Gold Rush na serveru Queplay a můžeme se na to bez nějakého zdržování vrhnout. Jo. Počkej, proč padám? Nějaký bug, ne? Ne. Vat? Co to je? Ale mám meč už dřevěný. Cože? My jsme vyhráli, Frey! Co? Aha. Cože? What the fuck? Tak to byla pára. Takže GG. Takže konec videa. Ne, asi. Tak můžeš to uvítat, že už jsme v aréně nebo něco. Jo, dobře. Takže už jsme v aréně. Jo, přesně tak. A je to mapa, která se jmenuje Medieval a doufám, že se to prostě podaří, to je ta hra. Prostě doufám, že si to prostě podaří, jako, no. Já jsem nejvíc pro, víš co, OP, ale koukej, co už mám. What? Ty jsi na ten? Počkej, ty jsi mě to dáky? Někdo hodil. Nějaký hodný lidi tady jsou, tak já mám 25 expů, shit, hele, oni už mají diamantový meč, oni asi mají kity, jsou nějaký VIPčka. Hele, já vběhnu rovnou sem a tady to zničím, musím už pro ty, pro nuggety. Jako doufám, že to má teďkon smysl. Shit, běží sem červený, utěk. Čau. A tady ta mapa je nějaká malá, mi přijde moc. A ne, mám jeden... Jsou tady nějaký mapy, které jsou fakt velké, a tady to je zrovna malá. Mám tři nuggetky. Oh. Tak. Já jsem nedostal žádnou. Já mám smůlu. Protože já jsem to potom běžela. A asi jsem to možná i vzala. To nechoďte k nám. Ono je to zabije, oni jsou v nevýhodě, když sem přijdou. Hele, já mám 15 expů. Já 19. Úplně k ničemu. Já jsem si na začátku zapomněl dát kit a úplně super na začátku je kit, který se jmenuje, nevím jak se jmenuje, ale vím, že nějaký kit je dobrý. To si nepamatuju, ale vím, že nějaký je dobrý. Myslím, ráno na speeder nebo něco takovýhleho. Jo, sakra, jde po mně. Na, dobrý. Tak mám level 20, to je myslím, že na ironový meč mám-li pravdu. Ne, ten na 30, cože, tak já si koupím, to je ten stoneovej, no. A jdeme, jdu na to. Já mám 22, 23. Jo, já se potřebuji heal. Jo, mám killa, zabijem. Já mám strašně málo srdíček tady, takže... Dobrý, jeme, play. Já tady... mám 10 zatím. Jo, hele, tady, mám jeden nugget. Oh shit, už běžím. Čau. Kolik tam máme? Nice, 4 tam máme. Tady ten má ty nuggetky. A dobrý, on tam umřela, nebo jestli to byl... Oh shit, oni furt běží za mnou. 6 máme nuggetek. What, ne, já se tady jestru nedostanu domů. What the fuck, on po mně nejde? Hej, máme 6 nuggetek. Oh shit, tak to jsem mrtvej. Ne. Ne, prosím, ne. Ne. Jde sem. Jde sem, pomoc. Kde? Doufám, že ho to zabije, já mám malo hápek. Výborně, děkuju. Já už mám na ten dobrý meč, takže, nebo na Iron Sword teda, no jedině. Iron Sword, ten je za 30 a já si počkám, až budu mít 25, taky skupím nějaký ten chestplate, ale zatím jsem toho moc neudělal. Hej, proč sem běháj, sakra? Dejte nás už nějaké ty. A ten sem furt běhá, ten Lightix. Jo, přesně tak. Ten furt s dřevěným mečem prostě. Hele, já ho jdu tamhle vyrektit. Ne, ještě počkám, mám 20. Já tam nepoběžím, mám ještě půlku hápek. Já počkám, až se mi to doplní celý, nebo až budu mít 25 extů. Oni už mají jeden? Cože, mě se to laguje, co to? What? Mě zabil s tím mečem. Já ho zabiju. To je pomsta. Jak to? Revenge. Já mě nemohu zabít. Já nevím, jestli to, buď se mi to nějak lagovalo, nebo tak. Hej, ale on fakt se hnedkom přiběhne. No. Pomsta, spoustila. Easy. Tak hele, mám 25 expů, což je super a máme kolik? Máme 8 na GT. Já mám už jednu. Proč sem běží? Ty vole! Hej, mám. No a ty dám žádný expy, já jsem měl 25 expů prostě na to. Hej, mám jeden. A zase sem běží jako, co to má jako za potřebu sem běhat furt? Já nevím. Nepochopím. Chce to říct ve školce. No, asi tak. Že nás zavil. Teď nějak padl. Mám ingot, ale laglo se mi to, ne. Já ne. To mám tady takhle, správně, vertikálně, co je, jo. Nějak se mi to, já se to nějak snížím, nebo, ale to jsou spíš internetový lagy, no. No, asi tak, to bude pravděpodobnější. Ale tam jsou expy. Jo. Já mám 29 expy. Ne, moje!
Kolik? Já mám furt 20, nebo 20 furt. Měl jsem 25, ale on mě zabil. On jsem prostě přiběhl s dřevěným mečem a zabil mě. Hele, je to 2-2? Jsem si ani nevšim. No já jsem dostala jeden ingot tady, takže. O, výborně. Tak zase mám na ten ironový meč. Tady někdo mává. Oho, díky moc. Oh shit, já ho vyhodil, nevadí. Lol, mi tady dala ta, nějaká holčina mi tady dala meč. Nej, to naše? Jo, ta naše. Ta nesi. To no, ale už jsem zase je u těch pigmen. To jak Messi. Tak. Rychle budu mít 25 na chest plate. Mně se to strašně laguje u těch pigmenů normálně, teď mi spadly úplně FPSky. Já rychle běžím sem. Máme 4 nuggety. Hele, máme 4 nuggety, kde jsem se taky koukal a já si jdu rychle koupit ten chest plate. Tak, a teď už si umím háklej. Pozor. Hele, hned co mám chest plate, tak už po mě jdou všichni. Tak, ale mám ten chain chest plate, takže já to... Tyjo. Dobrý, ho vyrektím. Tak ze strany poběžím takhle. Tady takhle, jo. Tak pojď. Nice, mrtvej. Hele, tady ten, to je úplně škodík. Tyjo. Zavíjel. Tady, hele, tady, taky. Ten se ani neškrt. A zase tady ten! To furt má za mindráky. To je pořád, jo. Furt, ale. No, co tam bude padat rychle. Další. Hele, mám jeden. No, hele, jde sem zase. No, nemá šanci. Co potřebuji, tyjo. Oh shit, lalalala, útěk. Jo, viděla jsem. Mě strašně tady paje, FPSka. Co? Byl trošku ozbrojený, no. Tak, mrtvej. Hele, měl jeden nugget, výborně. Máme 6 nuggetů. Proč se furt běhá? No tak pojď sem, ne, už sem nejde. Oh shit. Ne, zůstaň tam. Tak počkej, ne, já mu budu uhejbat. Prostě padly FPSka úplně mega moc, já si to dám, tyjo, na co si to dám. Ne, proč to padá teďkom. Mě to teďka taky jel nízko, jak jsem si dal jenom 9 čanků, aby jsem viděl, ale tady stejně tolik čanků nepotřeba. Já mám jenom 4, hele. Tady jich není tolik potřeba. Au, 13 rašli, no, jsem mrtvej, nevadí, neměl jsem skoro nic. Vlastně jsem měl chestplate a kamenej meč, takže jsem měl to docela dost, sakra. Jeden mám gold na getku. Už máme 7, takže... Ještě 2. No. Ano, umím počítat. Já mám strašně už málo zase HPček, u mě tady strašně moc chodí. Sakra, mají o jeden víc. No a zase tady ten. Jdi do háje. Ne. Dobrý, mrtvej. Oh, 2 srdíčka. Furt bereš ty věci, oni to dávají, nebo si to normálně bereš z expu? Z expu. Hezky, už jsem čekal strašně dlouho, to nebaví na to čekat furt. 20 mám za chvilku teprve, oh my god, ne. Tak já se počkám na 30 a koupím si potom ten dřevěnej. Teda dřevěnej. Ironovej. Ale jak se, za kolik jsou ty chestplate, ty se podívám. On za 25 je ten první chainovej, ten úplně nejíc šický. No 20, no tak. Super, mám jeden ten, nugget. A 23 expu. Tak, hele, nice, už si můžu udělat ingot. Dobře. Jo, výborně. Super. Teď ten... Tadá. Tak a teď je to plichta a já nemám žádný meč, jak je to možný? Ne, počkej, já mám 30 expu, takže já si rychle jdu koupit. Tadadadada, výborně. Ale ještě potřebuju ten chestplate, no a radši půjdu, ještě nechám radši expy na ten chestplate, protože potom tam vběhnu a umřu stejně. Takže tak. Fů, ty já se nemůžu hned healovat, co mám úplně málo, ty jo. Ještě 3. Proč se zrovna tady ta mapa jmenuje Medieval? Map by bohy. Majitel. Přesně. Jinak asi IPinu dáváš do popisku. Ano, no, samozřejmě taky. IPina bude v popise videa. Jo. Stejně si většina lidí pamatuje na spamě, takže tak, to je ta strašně lehký, to je strašně lehký se zapamatovat ten tu IPinu, tohle zrovna, mi přijde teda aspoň. To jsou nějaký nesmrtelný, nebo se to buguje? What? Oh, tam mi dostala rekt trošku. Ještě na těch to zase ten like. Nebo ne, já jednou zabiju a těch 5 expů, počkej, zachráním! Sakra. Zachráním, jo. Mhm. Aha, takže ale... ne. Pozdě. Ale padly tam ty, no, akorát, že jsem přišel o meč, to je tak jediný, co mě štve. Máme 2 nuggety a oni zatím vyhrávají, takže to musíme rychle nějak stihnout. Rychle. Přesně tak. Tak já už jsem celkem ozbrojený. Ne, teď tady padnul jeden nugget a oni tam přišli zase tam ty 2 a zabili mě. Dobré, zabiju. Mám tam nugget. Jo. Já utíkám pryč, oni sem přiběhnou za chvíli. No, už tam jsou, co? Už jsem to slyšel jenom jak tam. Tady ta mapa je moc fakt krátká, tady ta mapa je strašně malá. Jo, no. Docela nevýhoda. Oh, hej, docela dobrý rekt. Jídlo by to nějaký, vlastně jídlo nepotřebuji ani teďkon.
Až sem půjdou. Už jsem tady zase. Vidím. Dobrý. Sakra, mám srdíčko a hnedkou uteču, až tady někdo vyběhne. Jo, běž. Oh shit, už utíkám, ne. Čau. To jak on mě strašně hituje úplně nejvíc, ne? Já ne. Si, kde to je? Ještě já tam už chodím normálně, mě už to nebaví. Tak koupil jsem si dvakrát instant heal a koupím si speed, ale na to nemám ex. Ne, ty vole, wow. Jsem ale umřel. Hajzle jeden, špinavej. Proč sem chodí? To je... Aha, to je nějak málo, tak to ne, fuj, pryč. Tak na ten speed si vemu. Speed, mi FPSka úplně tam, jak mě začíná bouchat. Hele, oni jsou tady, tak já jdu na druhou stranu. Však to je v pohodě. No tady ten je AFK. Ne, dobrý. Skválně se jak dlouho si všimnu, že jsem tady. Ano, jinak jsem ani neřekl, že mám nový skin takovej, jsem si... O, máš nový skin, jo? Ano, já jsem si dala... To jsem moc nepostřehl. Já jsem si dala podzimní. Já teď nějak moc svého, všichni znají jako z mýho spíš kanálu. Teď budeme jakože na každý roční období, nebo tak si měli takhle skiny. Ono je to takový potom změna zase. To já jsem si chtěl dát na léto něco, ale vykašlal jsem se na to nakonec. Tak mám 7 nuggetek, takže to můžem stihnout, nebo můžem stihnout, můžeme předehnat. Mm-hmm. Není to zase tak v háji. Zabijím, dead. Ok, fakt se musíme teď pospíšit. Další, to je zase co? Tady ten. Odkud jsi tady vylez, to jo. Hej, mám jeden nugget, rychle utíkám. Jo. Tak, rychle se skovám. Dobrý by bylo, ne, teď jedeme. Jo, 9 nuggetů, nice, jestli mě teďkom půjde někdo zezadu zabít, tak ho mám 9, teda 9. Já jsem řekl, co ne, to... Ne, to si děláš srandu, mám se umřel. Další nugget, hurá, 4-4. Máme další dva, hele. Ano, a já tady mám sklenici, který nechci, fuj, pryč se sklenicema. Jsem měl spoušnu, hele, já si koupím, na co mám? Mám 30 za chvilku. Aha. Nějaký jídlo tady je určitě, tak já si koupím jídlo, nebo další nuggetka, ne, půl srdíčka, jedno srdíčko. Co tady furt tady chce, stejně dostane vždycky rekt. Moc používám slovíčko rekt, to je jedno. Už máme 3 nuggetky, takže. A za tady ten si udělal věci teď, no a mně došel meč, jako vážně. Tak hele, já si koupím, hele, Strange, máte musí kupovat Strange. Hej, teď chodí na nás jenom, já jsem ho zabila, teď fakt musel dostat rekt, on měl už jakoby to, ne, level 22, chestplate no. A meč, kamenej. Mrtvá, jo. Furt tam jdou bitky, takže. Vyrektíš, čau. Tě nechám, přesně tak. To musíme dát, musíme dát. Víme, uteč. Oh shit. Au, sakra, ne, já jsem se tady nějak ztratil. Instant heal. Máme 4, no. Tak ještě. Co ty zkoušíš? Šmejde, pojď sem. Ty jo, oni sem prostě naběhnou všichni tři. Dobrý, měli tady nugget. Je to 4-4. Ale to dohoníme. Oni jdou sem prostě k nám jenom, ne? Sice to úplně hituje nejvíc. Furt je to lepší, než když to je Annihilation. Páč, když je to Annihilation, tak mě to víc vyrechtí. Teda vyrechtí, naštve. Vyrageuje teda. Správně. To je správný slovo. Vyrageuje. Ne, mám jenom 3 hápka, pomoc. Jo, běž, já... Je trošku... Dobrý. Hele, tady jsou zase. Ještě, že jim to dává prostě ten hit. No, přesně tak. Protože kdyby nějak byl fakt naštvaný, ty to aspoň domysleli trošku, no, u té minihry. Já mám další dva. Tak, mrtvej, už mám jenom půl srdíčka. Jenom půl srdíčka mám. A to je hodně bídný. Máme jich 7, jo, těch teď nuggetků. Jo, umřel! Výborně, přišel jsem to. Jak se furt běhá, ježiši, že je to baví. Kolik máme nuggetek? Teď ne, možná, že tam něco teď dá. To je otázka. Jo, 9, jde to tam dát někdo už. Výborně. Jo. Tak budeme ochránit. Bacha, za tebou. Výborně, je dead, mám 30 expů. Super. Vyhráváme, super, otočili jsme to. To je síla, to je protože nás chodí jenom zabíjet a neberou si vůbec žádný nuggety. Ale to je nebezpečný sem chodit teďko, ale já sem půjdu, protože jsem nebezpečný. Ne, pomoc! To je on tady ze strany nějak, ne? Hrdina opouští své stanoviště. mám jeden. Ale jde zase tady ten k nám. Já si chci vždycky koupit poušně, ale vždycky sem vběhne tady ten. Úplně vždycky, já se prostě otočím, že mám čas něco prostě, koupit ne. A vždycky tam prostě vběhne. Já teď asi koupím speed a tady to. Hej, oni jdou prostě k nám, ne? Takhle, koukej se na to, jak k nám chodí. Dobrý. Hele, dal jsem si instant heal, ale stejně mi to vůbec nepomohlo skoro. Tady zkoušíte, co nám berete expičulíni. Kolik mám těch?
Kolik mám speed? Speed mám ještě na minutu, výborně. Mám jeden, hele. A jde za mnou. Zachráním. Máme dva tak, už. Jej. Nice, výborně. Hele, kolik, co tam je za věci? A kolik musíme mít, 10? Ty oni už mají 5? 9 nagetek. Ale jako, jo, ingotu jo, musíme mít 10, ano. Ale hele, předběhli jsme je. Oni byli před tím to, oni byli dřív před tím. Mhm. A došel mi meč. Ne. Už si zase chodí pro nagety. Hej, ale tady by měl mít jakože to, že když ti dojde meč, nebo aby ti prostě nedošel vůbec, protože to je na... Hej, wow, to oni zabijou bez dálky tady ten. Já rukou ale, tady jdu. Ale je mrtvý. Hele, tam máš meč v tom v čestě, tak si vem. To mám, no. A když tak koupím, asi chceš. Už okay. Ne, ten mě zabije, zabijte ho, výborně. Tak já ti rychle koupím meč nějaký. Já budu mít za chvilku 20 těch expů, tak já ti koupím meč. Mhm. To oni sem prostě chodí jen takhle, ne? Jenom. Hele, máš tam meč v té čestě. Jo, díky. Tak, za chvilku mi dojde speed za dlouho. Za chvilku. Sakra. Co tady zkoušíš? Mají 6. Mrtvolo! Musíme to vyhrát. Mě zabil! To si děláš srandu! No tak a zase jsem na nule, výborně. Hej, tak to ale musíme jako vyhrát, ne? To prostě nejde, aby ne, jsme to prohráli. Ne, to půjde, hele. To neprohrajem prostě, já si věřím. Oni vyhrávají, ale. 7 máme, ještě jdu pro další. Výborně. Za chvilku 10 expů. A když tak jakoby tady budu ten, co vždycky bude obětní beránek, vždycky kdo na sebe naběhne, tak toho zabiju. Okej, jeden. A toto taky budu bouchat, mám taky jeden. Jo, super. To nám stačí, jdeme. Tam je 7, ne? A ty máš 1 a jo, já mám 9. Takže tak můžeš vycraftit ty. Okay. Ať máš nějaký ty bodíky. Tak, je tam 8 teda. Dobrý, jdu sem. Oh, 6. Ale to je to bude fakt nerozhodná hra, podle mě. Mm. A jsou celkem dobrý, ty jo? Jsou, nejsou špatný, nejsou. Ale jsou vychcaný, stejně jako my. Hele, kolik máš? Teď mám jednu nugetku. Já mám 3. Mám 30 těch, já si koupím meč lepší. Já 17, abych si taky mohl koupit meč. Já si koupím ten kamenej meč. Hele, ne, on je tady kamenej meč. No, já jsem to dala, no. Co, ale už je to trochu zničený. Nevadí. To je blbý, no. Že, jako fakt, že se to ničí ty věci. Ne, ale ta minihra mě strašně fakt baví. Jako je taková rychlá docela. Oh shit. Oh. Děkuju moc, bylo mi půl srdíčka. Utíkám pryč, nemůžu vás zachránit. A jsem umřel. Jako tady zkoušíš, šuldo. Nebo ono to zabije, on se stejně vběhne, ani jednou mě nehytnul. Hele, pojď sem ho zabiju, ať ho naštvu. On se snaží naštvat mě a naštvu jeho. Ha! Kill, dead. Nejlepší, když padne fakt ten jakože Eingot úplně... Už někdy spadnul odsaď Eingot? Jo, dneska... Teď mi spadnul předtím, poprvé jako nějak na začátku, no. Už si spadnul, hele. What the fuck, tady 8 mám, nemáš ten jeden? What, hej, ten se strašně laguje tady ten. Nemáš jeden? Mám jeden! Můžeš vycraftit, jo. Tam máš. Mně spadly 4 nějak zase, takže... Oh, výborně! Musíme vyhrát, musíme dát 7-6. A už budem v náskoku. Tak já čekám jenom ještě na 20 expů, nevím proč tady běhám ze strany na stranu, ale aspoň to zabíjí trochu čas. Aspoň se něco děje. 5. No ještě pojď 6. Rychle 7. Tak já, 20. Já jen tak prostě jsem... Jo, oni sem teď nejdou, ještě jeden, jo. No, tady, tady, taky, uvidíš, tady je víc, tady je víc. Mám 9, hele, až uvidíš to na videu, co jsem teď, tak to je dobrý. Ale hele, já mám ještě jeden nugget, tak jsem ti ho dal, teďkon jsem ho tady vyhodil, tak když tak jde dovnitř a já si budu rychle koupit meč dřevěnej, páč nemám žádnej. Já ti můžu to dát za 30, mám 30, jestli chceš. Hele, kup si chestplate, když už, když máš 30, jo. Si kup chestplate, já tady se tím zachráním. Hele, mám jeden nugget, výborně. Super, ty jo, ale vyhrál. 8-6, je to 8-6, výborně, mám 2 nuggety zatím. Já jsem si třeba, když jsem to hrál poprvé, nebo když jsem to točil, hele, oni všichni 3 jdou sem, bacha, uteč. Mhm. Všichni 3 se sem chystají, jeden běží k nám. Dobře, je mrtvej. Zase mi to nebude dostává knockback, když je tady. Je u nás a zabíjí ho to. Dobrý, on utekl. Hele, jsme i tak v náskoku, takže výborně to je. Tak, hele, tady vypadli. Máš ještě, ne, teďkon další. Tady furt padaj, na stranu. Jo. Hele. Mám, kolik máš? 4. Mám 3? Tak to už asi bude mít 9, ne? Tam ještě něco je určitě u nás. Jo, snad jo. Hej, to musíme vyhrát. Jo, jsou tam 3, takže ty máš 4? Jo. Máme 10, takže ještě jeden zbyde, takže teďkon potřebujeme 8 na to, aby jsme vyhráli celou hru. Tak. O, super. Tak,
a ještě potřebujeme 8. To je dobrý. Tak mám jeden. Musíme vyhrát. Ale jo, dáváme to zatím. Dáváme to 2. Už mi dochází meč. Asi tak. Dobrý, já mám dřevěnej, ale ještě. Máš? Jo. 4, 5. Kolik máš? Nemám, nemám, ty to bereš. 7, ještě ten osmej, 8. Běž, utíkej. Jo, hele, vítěznej. Rychle. A za mě došel meč úplně, ne na to. Výborně, oh. Jo, on, jsme nejlepší. Jsi na prvním místě. Výborně, co na druhém, super. O jeden, úplně. Se povedlo tohle. Každopádně, pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like, podle mě se toto docela povedlo. Kanál Ani Oli budete mít v popise, já se nás budu těšit u dalšího videa a zatím čus. Čuška lidi.